slepá ze Znojma. A on tě zatleská. Jak se jmenuješ? Dobře, tak jsi rytíř Viktor a ty chceš být Viktor. Ze Znojma nebo třeba z Prahy, opět si být. Dobře, tak na ně zakřič. Jsem rytíř Viktor ze Znojma. Jsem rytíř Viktor ze Znojma. Ty se jmenuješ jak? Máš tu mamku? Mamka to bude vědět. Mamko, jak se jmenuje? To nevadí, to řekněte, ne? Je rytířem teprve chvilku. Tak řekni, jsem rytíř Martin. Odkaď? Z Dobšic? Tak řekni, rytíř Martin z Dobšic. Rytíř Martin z Dobšic. Oooo! Nevadí, protože rytířem je teprve 30 sekund. Je z toho celý zmatený, viď? Hele, kluci, tohle je baja. Kdybyste byli trochu větší, tak by přinesl koník. Takhle přinese koníka, ukázat vám, jak bude vypadat, až si jednou zajezdíte, až budete větší, jo? Takže Bajo, přivez koně. Na takovémto koně byste si chlapi zajezdili. Jo? Chcete to zkusit? Ne. Takže Bajo, koně dej tamhle, ať se dívá do lidí, jo? Ať si aspoň národ užije a přines chlapcům kopí. Kopí zvládnete, kluci, ne? Rytířský pravý kopí. To zvládnete. Každý dostanete jedno. Dobrý, vem si ho do ruky, neho zatím špičkou nahoru takhle. Dobrý. Tak, kluci. Nebudete bojovat spolu, jo? My tady na to máme takovýho panáka. Pojďte tady sem za mnou, pojďte, už můžete, dělejte jako, že jste na koni, jo? Tak se poupojte, krásně to děláte. Tak, kluci, tady na místě, jako kdybyste teda seděli na tom koni, se trošku rozhoupete a dvakrát takhle zdvihnete to koupí a vy jim zakřičíte sláva, jo? Zkuste si to, vám to moc nejde? Sláva! Kluci, to se neopouví, jo? Pak si založíte kopí takhle pod ruku, tak to dělají rytířové, takhle indiánici, psové, tak ne. Vyrazíte na toho panáka a trefíte ho sem. On se začne otáčet, takže vy tady tomu musíte uhnout, zastavíte se tady a zatímco oni budou počítat ty otočky, které jste dokázali udělat, tak vy budete holkám posílat, jo? Abyste to oni měli dobře. Tak, zatím si ho podrž, já ještě... Vy samozřejmě budete počítat, jo? Otočka hodnocená celým číslem je tohle. Tohle je třeba 1. Dál vy? 2. Až tady, 2. Ještě ne? 3. No, bude to těžší. Vyberu rozhodčího, tak vy, maminko, jo? Ne, vaše to nemůže. Maminka nemůže být rozhodčí. Vy budete rozhodčí, paní. Jo, vy jste taková, jo, od rány určitě, že jo? Tak vy, já se vás vždycky na něco zeptám, řeknete ano, jo? Tak, kluci, kdo pojede první? Dobře, ale já ti nakreslám toho panáka. Ty běž za těch klučiček dozadu, malinko. Takže rozhejbej koně, dvakrát zbytný kopí. Kopí nahoru jednou. Slava. Dvakrát. Slava! A prásky do něj, prásky do toho. Pizzo! Nevadí, otoč se tedy ještě jednu otočku a prásky do něj víc, pojď. Pojď, pořádně do něj pichni do něj, pizzo! Jeden. Pusinky. 2.
zvítězil. Rytíř údatný. Pozor, hrdina se vrátil. A překvapení, co? Ale, řecka, národě, musí i hrdina soutěžit v našem turnaji. Musí. Rytířové, dejte mi koupí a pojďte si zatím stoupnout princeznám. Podíváme se, jak bude hrdina statečný. Obejděte koňský zadek. Uděláme to, protože hrdina je hrdina. Tam si klidně seděte vedle princeze, můžete navazovat kontakty, kluci. Tak, já teďka přidržím toho panáka, zběhnu ruku a dám dolů. Vy řeknete 3, 2, 1, teď a uvidíme, co se stane. Jo? Je? 3, 2, 1, teď. Sláva! Počítáte? Tak, ty jsi tačka, ty nemůžeš. Kolik? 2, 8? 8 kousků? 8! Díky, 15 asi, to je jedno, 8 nebo 15, ne, nebudeme malicherný. I tak to znamená udatný rytíři. Ty jsi vážně nejlepší. Nuže, řekni, jak pak, že se jmenuješ? Ba! Ja! Ja! Bajaja. Jo, takhle, tak to byl ty, kdo tu draka porazil. Bajaja. Aha. Dračí jazyk, až je mokrý, vidíš, to je můj. No, hele, tak si vyber princezu. Ty, jak jsem s ní tancoval, to byla dost dobrá. Tak pojď, hele, tady máš dračí jazyk, dej si ho do herbáře jako důkaz a pojď se mnou za tím. Za tvým hrdinou, jo, pojď. Pojď tam dovedu. Sedni si mi tady na koleno. Tady. Tam, otoč se, tě národ vidí. Počkej, co se... No, ještě nemusíte přijít sláva, tak ještě musíme o důležitou věc, že budeš tady velkým králem, nám všem pro radost. Tak to já rád budu tady se svou nastávající bezdojně královat. Kluci, a vy dva, že jste se nebáli, polibte své princezny. Tak kluci, pojďte se mnou. Ty se stoupni sem. Ty běž z druhé strany, jo, pojď takhle. Dělej, muži, jdeš, jo, pojď. Pojď za mnou, pojď. Pojď. Králi, spíš podlá. Já vím. Ne, ty odpůhli zpátky, pojď. Opět se tam. No, a kdo jste měl víc otoček? Kdo měl víc otoček, pane rozhodčí, paní rozhodčí? Tady. Tak ty. Ty si můžeš vybrat. No, nebo? Tuhle? Jo, tak pojď se za mnou. Zase, to je že jo, už je krásná věc. Tak. No a já nechci používat slovo zbyla. Protože ji mám moc rád a je krásná. Jo? A neboj, on ti vyroste, jo? A já se vás teďka všech musím zeptat. Budou svatby kolik? 3. Vojtěchu 3, všechny krásný, nádherný, prostě jak se patří. No a jestli se vám aspoň trošku naše pohádka líbila, můžete nám všem zatleskat. Takže komediální nakáze a herci tady z okolí vám děkuji za skouknutí našeho prince Bajaji. Když budete mít dneska ještě chuť a náladu na nás, přijďte ve 3 hodiny na představení Cirkus, kde se bude žonglovat, bude tam spousta zvířat, jo, a takových těch věcí, možná i slon, ne, ten nemocnej, jo, prostě, takže když budete mít chuť, přijďte ve 3 hodiny ještě jedno. Zatím se mějte a děkuji.